Dominky dnešního videa a jsme u videa, které se musím omluvit za to, že jsem vlastně... Je to soutěž o Dotu 2 a omlouvám se za to, že dělám vyhlášení teď, protože potom po 3 až 2 týdnů se si uvědomil vlastně, že ten datum tady nebudu a už mi připadalo, že to je hrozně dlouho ta soutěž, takže vyhlášíme teď. Takže tady to mám napsaný, kdo všechno se účastnil mé soutěže a byl se všema dobrýma podmínkama. A teď vám ukážu, že ještě ty doty mám, takže inventory. Vidíte, tady už se to ukázalo, furt dvojky už jsem dal jednomu chlapku, takže mám 4 doty. S tím to třeba nevím, co budu dělat, takže normálně vám je buď vytradu, nebo vám pošlu jako dárek. Tak. Takže já myslím, že byste se byli podívat na ty, to všechno je. Takže máme tu Icmacko Games, blablabla, tyhle přečtu. Takže teď dojdeme na tuto stránku. 1 a kolik jich tam je? 12. Takže a generate 5. Tada. Pětka je Vojta Císař. Takže napíšeme na YouTube Vojtovi. Takže Vojta Císar. A když tak kdyby prostě neměl Steam, nemohl by si prostě tu hru přezít, nebo já to ještě budou rozhodl se, že když už mám tolik těch dot, takže uděláme rovnou ještě tam dám jednu dotu do té soutěže. Takže teď máme prvního vítěze tady Vojta Císaře. Takže mu napíšem. Jak to děláme, asi ani nevím, jak se píšou zprávy. Takže takhle. Vím, že se do schránky napsat. Soutěž. Ahoj. Vyhrál si Dotu 2. Napiš mi prosím tvůj styl nebo email, kde máš jenom svůj Steam. Tak, tohle necháme, pošlem to až potom, teď už se jdeme znovu na YouTube a jdeme se tady podívat znovu, takže už je jenom z 11 a 5 teda vymažeme, protože to už automaticky vypadá z naší soutěže a generate 6. Takže 1, 2, 3, 4, 5 a 6 vyhráme Game Chest. Takže napíšeme Game Chest, který ho zrovna znám, je to můj spolužák, takže mu napíšu teda, že vyhrál Dotu 2. Takže nakopčím si jeho tohle. Najdeme se. Máme jeho odběr, můžete se podívat na jeho videa, má je docela dobrý, teď natáčí právě Technic Pack. Tak a odešleme zprávu. Aha. Co se děje? Vůbec netuším, co se děje. Protože... Počkejte. Já tady napsat Vojta Císar soutěž a napíšu vám, takže se rozhodl, že ten Vojta Císar nešlo mi to nějak poslat přes zprávy, takže mu to napíšu do komentářů.
A co to mě dopíše? Já si do tu 2 a napiš mi tvůj Steam závorka, pokud neodpovíš do 1 týdne, tvoje výhra se ruší, Tak, zveřejnit. Tak, už to tam je konečně. A pak další teda, co to vyhrál, byl ten Game Chest. Takhle. No, jak to je? Znám se s ním, ale že by si pamatoval jeho kanál. Takhle, jo. A vidíte, má něco i celé na to došá. A čus. Asi jsem ji už napsal, ale vyhrál si do tu 2. Ozvěj se. Nebo pondělí se nějak domluvím. Tak. Ten mi odpoví, protože se s ním znám, jak už jsem říkal, a takže já myslím, že pro dnešní video už by to bylo všechno. Tady to si tady ještě když tak nechám a neukládat. Tak a když tak potom ještě to znovu zhodnotíme, když mi nikdo z nich neodepíše, anebo nebude chtít výhru svoji. Takže zatím a uvidíme se u další soutěže, nebo let's play, nebo vlogu, u challenge, je to úplně jedno. Teď mám v plánu ještě, vidíte, už máte připravenou Camtasia, hodit tam Recordcraft první. Takže čus.